To znamená, teď nastává čas diskuze, můžete se samozřejmě na cokoliv zeptat, co se týče tohoto tématu, nebo vyjádřit pouze názor. Dělá se to tak, nebo máme to zorganizováno tak, aby vás slyšeli i ostatní, že stačí zvednout ruku, já přiběhnu s mikrofonem. Ano, chápu, že mluvit do mikrofonu není úplně příjemné, ale jinak máme fakt vyzkoušeno, že nejste slyšet a ostatní by určitě rádi slyšeli váš názor, takže přiběhnu s mikrofonem, půjčím vám ho, řekněte, co potřebujete a pak zase půjdu k dalšímu diskutujícímu, takže vám teď nechám chviličku, protože jsem mám to na vás vypadal až teď, takže chviličku vám nechám na rozmyšlenou, jestli někdo bude chtít mluvit, vyjádřit názor na cokoliv se zeptat, proto jsme tady, takže máte možnost, jinak teda připomínám, že teda dotazníčky je pořád možné ještě stále vyplňovat, myslím, že tam ještě nějaké jsou, takže nechávám prostor, kdo se osmělí, kdo bude první, samozřejmě nemusíte, pokud nechcete, tak to bude poměrně krátké setkání, ale jakoby jsme tady pro vás, takže je to na vás, jestli chcete se zeptat, vyjádřit názor. A výborně, děkuji, vidím ruku, běžím. Dobrý den, jmenuji se Železná, vedení České Lípě a mám jediný dotaz, kdo s tímto návrhem přišel a proč. Děkuji. Předkládal jsem ten návrh já na základě, vlastně prvotním impulzem byly podněty občanů. Jeden byl z Ruské ulice a další byly z Moskevské ulice, nebo na Moskevskou ulici. Prosím, to po mně nechtějte, abych tady jmenovala. Možná jste z Ruský, ale prostě ten člověk je také z Ruské ulice a ten dotyčný další, prostě se ozvali lidé, kteří by chtěli přejmenovat, ale po jména to asi by fakt nebylo korektní určitě lidem, opravdu ne. Pardon, se jedná o jednoho člověka, co zažádal o změnu. Byl to prvotní impuls a prosím, byl to prvotní impuls a dál bych to nekomentovala. Děkuji. Někdo další? Sleduji vás teda zkoušet. Jo, tak. Viděla jsem. Dobrý den, jmenuji se Kyselka z České Lípy, vidět ten se napravovat, takže sousedí v Rustou ulicí. A když to nebyl jeden člověk, můžete říct aspoň počet 5 lidí, 6 lidí, 7 lidí. Děkuji. Já jsem říkala, že ty podněty přišly z obou ulic, nebo návrhy na obě ulice. Potom se přidávali další lidé, kontaktovali mě e-mailem, ale prosím o počtu, jako jestli to bylo 5, 6, to na tom přece nezáleží. Já bych poprosila, pokud nemáte mikrofon, tak prosím, nepořvávejte mě na sebe. Tady máme poměr hlasů, je to 34:65, tak je tady řekl pan místostarosta. A musím říct, že s postupem času i přibývají hlasy, že by mělo k tomu dojít, ale my jsme se domlouvali na tom, že budeme respektovat váš názor a proto tady jsme. Takže určitě není potřeba si říkat počty, my teď ty počty vidíme. A to, že se zastupitelé nějakým způsobem domluvili, odhlasovali ten prvotní návrh, vám se to nelíbilo, my to respektujeme a proto tady dneska jsme. Tak, ještě bych chtěla paní, ještě dobrý Železná, jenom se zeptám, jestli někdo ještě chce přední, abych nedávala jen přednost dvakrát. Jo, tak paní doktore dám a potom paní Železná. Jmenuji se, líbil jsem zastupitelem města České Lípy a přišel jsem sem proto, abych si nemusel říkat, jak ty lidi, co chtějí a vykládat to, co řeknou, byť bych si mohl představit, protože paní, která vstoupila, zřejmě je proti přejmenování. Já bych byl hrozně rád, kdyby ty, kdo se chopí toho mikrofonu, řekli, třeba se nepředstaví, ale řeknou, já jsem proti, nebo já jsem pro. Pro mě, já už jsem nazbíral strašně moc jako informací, důvodů, jak by to bylo, ale jsem tady proto, abych věděl, kolik lidí z vás, který jsem přišli, prostě mají jeden názor nebo druhý a nemusí ho z mýho lidska ani už odůvodňovat, ale prostě tamhle zřejmě dovodím, že ti 4 lidé jsou z Ruské ulice a asi jsou proti přejmenování. Vy asi jste taky proti přejmenování a já bych to rád slyšel, abych tohle slyšel, jo? Abych prostě měl jasno, aby mě někdo nemohl říct, já jsem, on se ten člověk jenom ptal a vlastně neřekl, jestli je pro nebo proti. Děkuji.
Běžím. Pane doktore, vy jste nám to teda zavařil trošku, ale já běžím. Já bych jenom řekla, že ty, kdo jsou proti, tak se můžou postavit. Souhlasíte se tím? Jako musím se tady stavit právě. Chci říct, jako kdo to inicioval, aby se došlo ke změně, ale my se k tomu veřejně přihlásíme. Tak já se stavím. Členit diskuzi, která by měla být o argumentech, na základě toho, jaký má ten názor, to už se tady můžeme vzdívat o tom, kdo tady je ODS, kdo je tady KSČM, kdo tady byl KSČM před revolucí, kdo má nějaký otázku, kdo byl vás a tak dále. Prostě tahle diskuze nefunguje, demokracie tady nefunguje. Buď to máme nějaký názor, ten se opíráme nějaký fakta, nějaký smysl, nějaký danou situaci v té společnosti, a nebo jsme zpátky komunismu, takže to na základě toho, kdo je můj táta, jaký mám názor, kam se chodí na školu. Takže první věc, aby to rád, když jsme zapomenuli, jak to tady teď vystál, kdo stál na ano nebo na ne, a bavili se nám na diskuzi. To je úplně první věc, která by tady jsme zahlávali. K samotní diskuzi, jestli můžu, tak mám pár otázek.